bylo, nebylo. Zrnko popela, jedno zrnko má tu, aby zvolka věděla, že má žejno prášku. No se na hlas. Jedno zrnko má. Ticho! Jmenujeme se Na hlas. Dětský ochotnický soubor Na hlas. Hrajeme 7.1. 16.30 v kině v Pálkovicích. Hrajeme Popelku. Jo, vy přijdete, pane starosto. No to je super. A těšíme se, že přijdou i ostatní. Na zelenou. Gracias.